Já bych sem chtěl být stand-up komik. Co bys mu tak na to řekl? Tak si něco napiš a řekni mi to. Sbíral jsi něco jako kluk? Plechovky. Ale ti vlezu do řití teďka trošku, ještě to nedělej. Já ti řeknu svůj oblíbený vtip. Teo jako T-E-O, nebo Teodor, Teo prostě. T-E-O. Vokurka skočila ze 4. patra. Že jsi punkáč, že jsi tak žil vždycky a že teďka to období toho punku jako skončilo.